On je fakt velký. Wow, ty oči. Wow. Ježišmarja. Čau, já jsem Terka a vítejte u tohoto videa. No, tohle video bude nejspíš velice zajímavé. Jak víte, tak natáčím hodnocení líčení, kdy mi vy vlastně dobrovolně, jo, protože jsem se dozvěděla, že vlastně co si to dovoluji hodnotit něčí líčení, jo, jsem se dozvěděla, tak mi dobrovolně posíláte fotky svého líčení, abych vám poradila, co s líčením, jestli je někde nějaká chybka, kde co vylepšit, anebo vás třeba jenom pochválit, jo, a říkala jsem si teďko, kolikátej to byl osmý díl, který byl navíc ještě rozdělen na dva kousky, protože by to jinak bylo dlouhý, teda původně jsem si myslela, že to bude mnohem delší, nakonec to naštěstí ne. Ale říkala jsem si, hele, co to udělat zajímavější, tuhletu řadu, tuhletu sérii videí. A napadlo mě, že vy byste mi místo svých fotek poslali fotky líčení vašich oblíbených influencerek. Že je tohleto velice rizikové, jsem si uvědomovala hned na začátku tohodle nápadu. Ještě jsem to probírala se ségrou, říkám, hele, mám tenhle ten nápad, myslím si, že to je zajímavý. Udělat to trošičku jiný, aspoň jakoby jedno video, takhle prostě to něčím rozbít. Protože ne každý vlastně má tenhle ten typ videí rád a ne každý si na to chce koukat. Tak jsem si říkala, právě udělat to zajímavý. Říkám si, hele, tohle to mě napadlo, ona, hele, jo, zní to dobře, ale připrav se na obrovskou vlnu hejtu. Tady ať řeknu cokoliv, tak budu vlastně špatná pro plno lidí. Protože buď to budu závistivá, nebo se chci zviditelnit. V druhém případě, pokud vlastně toho člověka pochválím, že to je krásné líčení, tak zase budu zavlézt do prdelku. Takže se tady vůbec nevyberu. To není kvůli zviditelnění, není to kvůli hejtům, není to kvůli vlez do prdelkovství, není to ani tak, prostě to jsem to chtěla udělat trošičku jiný. Známe to, že jo. Některým lidem to prostě nevysvětlíte. Protože každý v tom prostě něco uvidí. A i kdybych mu podala písemné důkazy a všechno možné, tak stejně to uvidí podle toho, jak on to chce vidět. Že jo? Takže já tady tyhle ty lidi rovnou jako nebudu přemlouvat, nebudu je přesvědčovat. Každopádně tedy jsem řekla, že abyste mi poslali fotky vašich oblíbených influencerek. Jsem tam některý jména, už jsem tam zahlídla v úvodu, jinak jsem to vůbec neprohlížela, jsem na to sama zvědavá, koho jste mi tam poslali. Nechtěla jsem, abyste mi posílali vyloženě třeba český influencerky, mě šlo jako jakoukoliv influencerku, jakoukoliv vaši oblíbenou influencerku. Jo, takže koho jste mi tam poslali, to bylo čistě na vás, já jsem nikomu nic neříkala. A jdeme na to. Tak první e-mail, který tady mám tady dvě. Petra Lovlihér a Ivanka Kalinová. Tak jdeme na první. To máme tady Petru, vidím z menšeninu. Jo, to je hodně barvný. Jo, to jsem snad někde i viděla, tohleto líčení. Ježíš, teď budu zavlézt do prdu. Ježíšmarja. Co jsem si to na sebe ušila, to není možné. Musím říct, že se mi hrozně moc líbí. Počkej, daj mi to trošičku. Mám přesto takový stín tady nahoře přes tu fotku s názvem toho e-mailu. To je jedno. Musím říct, že se mi líbí kombinace těch barev. Je tam fialová, zelená, žlutá a na spodku taková zeleno-modrá. Líbí se mi to. Tady bych možná jenom trošičku vytáhla tu fialovou, ale to nám asi trošičku ubírá ta fotka. To je blbý, protože člověk udělá nějaké hezké líčení, vyfotí se a teď na té fotce to tolik nevynikne, či některý ty vlastně nějaký ty stíny třeba tam jsou úplně potlačený, tam téměř nejsou vidět, takže já se s tady tím setkávám velice často. Pointou tohle líčení je očividně barevnost, jo, protože tady vidíme barevnou paletku. Nicméně, když už tady vlastně děláme něco s tou barevnou paletkou, kde ji chceme prezentovat, tak já bych spíš potlačila ty rty, ať ty stíny pořádně vylezou, protože takhle ono to jde k sobě, vypadá to super barevně, ale když už vlastně Péťa tady drží tu paletku a chci jakoby prezentovat, tak bych spíš právě na těch rtech trošičku ubrala, ať nám vylezou víc ty oči, ať si hned všimnete těch očí. Ale neříkám zase, ježišmarja, já to se asi budu muset opakovat několikrát, že to líčení je špatné, právě když budete tam mít pouze ten jeden fokus, tak čili tady třeba oči, tak víc to vynikne, jo, když potlačíte rty, protože Petra má plný rty a spíš jako by mě tady zaujala ta rtěnka, nežli ty oči. Čiž jako všimla jsem si jich, ale víc mě furt jakoby bere tu pozornost ta rtěnka. Což je škoda, protože to líčení je hezký, takže Péťo, pokud se na mě koukáš,
tak třeba potlačíte ty, protože to líčení těch očí je pěkný, vyhrála si s tím a je škoda, že vlastně jim konkurují i ty rty. Pak tady druhá slečna, Ivanka Kalinová. Takový hodně jemňonký líčení, tady vidím snad kamínky na spodku. Líbí se mi ta růžová, že krásně v tom vyniknou ty modrý oči, což je perfektní. Jo, jak si můžete všimnout, tak já mám dneska taky do fialova, vůbec jsem dneska taková hodně extravagantní, dneska jsem se vyhrála, měla jsem chuť na něco šíleného, třpitivýho, tak. Každopádně si můžete všimnout, že právě v té fialové vyniknou zelení, vyniknou v tom modrý oči. Ale tady to líčení je takový jemnější, takže vidíte, že se i vlastně takhle výrazný barvy, takhle pastelové barvy dají nosit i jemně. Líbí se mi ty perličky. Ty teďko vydám všude možně, ale sama jsem se pitomec ještě nekoupila, že tady mám samý třpití kamínky, ale perličky ne. A musím říct, že se mi to líbí i v kombinaci s těmi rty, které jsou v takový přirozenější, lehce teplejší barvě. Jo, že to je taková přirozená barvička. Líbí se mi, že to je lesk. Líbí se mi, že ty rty nejsou ohraničený nějakou rtinkou ani konturkou. Že prostě, buď to je třeba zabarvený lesk. Ale v kombinaci s těma očima se mi to moc líbí. Je to zajímavý a přitom je to jemný. Tak, máme tady velice, velice barevné, šílené, tím jakoby fakt jako bláznivý, líčení Get the Look. Wow. Ona se s tím umí vyhrát, no, ona se to vůbec nebojí. Tady možná, jak má ty otevřený oči, tak mi přijde, že ta dutá, jakoby dutá linka je níž, což je škoda, že kdyby to bylo vejš, tak by to bylo lepší. Takhle, když má ty otevřený oči, to vypadá super. Ale něco, já se nemůžu pomoct, něco mi tady na tom líčení nesedí. Možná, kdyby tam nebyly ty kamínky, hele, možná ty, protože ona tam má tu třpitivou linku. A možná víc by se mi to líbilo bez těch kamínků. A možná třeba světlý, když ono ty třpitky, to je taky z jednoho úhlu, to vypadá tmavě, z druhého úhlu, jak odráží to světlo, jak je to světlý. Ta třpitivá linka mi tam nesedí, protože vlastně jak máte ten třpit, a když jsou třeba ty třpitky, já nevím, do hnědá, tak právě z toho jednoho úhlu jsou tmavý. A ona má zlatý tady a právě z jednoho úhlu je to tmavší a působí to flekatě, jak se někde odráží a někde se neodráží to světlo. Tak možná tady, jo, to bude ono, co mi na tom nesedí. Tak místo té třpitivé linky tam dát po celý tý dílce kamínky a bylo to, by to super. Jinak se mi hrozně moc líbí ten nápad, jako ona se toho nikdy nebála. Wow, no tak tohle to je pecka. Líčení inspirovaný tím skarem z Lvího krále, no tak tohle to je bomba. Wow, ty oči. Já jsem u ní zvyklá, že spíš nosí výrazné rtěnky, ale tady to se mi hrozně líbí. Wow. A Lucko, pokud se náhodou díváš, nos ty výrazný takhle stíny, to je pecka. Hrozně se mi to líbí a je to fakt skvělý nápad. Další. Terka Beruška mi poslala právě víc. Jo, tohle to se mi hrozně líbí. Tohle to je taková bomba, to jsem, už nevím, jak je to dlouho, co jsem na to narazila. Na tohleto líčení v podobě vln. A to je pecka, bomba. To je... On je fakt svok. Jako v dobrém slova smyslu. Ale tohle to je bomba, to se jí strašně povedlo. To se mi hrozně líbí, ten nápad je skvělej. I to provedení je hrozně hezký. Tak já se tady na pár holek musím kouknout, protože jsou tady poslaný pro mě opravdu hodně neznámý holky. A já nevím, jestli to jsou teda fakt influencerky. A nebo holky poslaly svoje vlastní fotky. Přitom fakt jsem jako chtěla, abyste mi neposílali svoje fotky, ale fotky vašich oblíbených influencerek. Jo. To mě teda teďko upřímně jako mrzí, jo, že opět jsem tam vlastně něco psala a opět to bylo totálně ignorováno. A to je jedna z věcí, která mi fakt jako znepříjemňuje tohleto, ač fakt v každém videu opakuji vlastně pravidla a říkám tam, přečtěte si pozorně, co tam píšu, tak jako plno lidí ne, ale jsou lidi, kteří to prostě ignorují úplně a tak si říkáte už zase a už jste z toho takový jako unavený, jako co máte ještě udělat, aby ty lidi prostě to dodrželi. Jo, tak tady ta je influencerka. Se omlouvám se, neznám všechny, ale to je hrozně hezký profil. Fakt krásný profil, doufám, že to je vidět. Ale má strašně krásný fotečky. No tak to se na ní 100% koukněte. A pěkný mimčo, roztomilý. To je nádherná podzimní atmosféra, z toho jde, to je pecka. Hrozně krásná. Líbí se mi to jemný líčení, nádherný řasy. Máš je nějak natočit. Já jinak zvažuju, že půjdu na tu...
písknu, sakra, že si nechám natočit řasy, protože já mám dlouhý, ale je mám hrozně rovný a hrozně se mi to líbí, to, co s těma očima udělá, jakmile se udělá ta trvala na řasy. Ale tady to líčení je hrozně hezký, jako jemný. Je jemný, je to klasika, hnědý tóny, líbí se mi ten topík, ten se mi moc líbí. A líbí se mi účest, to je můj oblíbený. A druhý by, wow, by mělo být, wow, halloweenský líčení. Počkej, a to máš, ježišmarja, to je docela morbidní, ale jako morbidní v tom styl, v smyslu, že ona má být asi nějaký ten koloušek nebo takhle srnka, že jo, která je postřelena. Tady holčina to poslala fotky svoje. Vy máte možnost posílat svoje fotky, jo, já ty možnosti dávám, ale chtěla jsem, abyste mi poslali fotky vašich oblíbených influencerek. Svoje fotky mi můžete poslat kdykoliv. Káťazí! No, tak to je bomba. Jako její líčení to... Tohleto, to je pecka. A to je přesně o tom, o čem mluvím. Jo, dáte si práci s těmi stíny a teď chcete ty stíny ukázat a ona to přesně takhle udělá, že dala právě tu nude do hnědartinku a teď krásně vynikla. To je nádherná zelená barva. Jo, ona to umí. No, hele, o tom nebudeme ani diskutovat, jako to je prostě pecka. Ona to umí, asi s tím umí hezky vyhrát. No, ty motýlí křídla, to je nádhera. Teď to se mi taky líbí, je to taková neobvyklá kombinace, neobvyklý líčení, ale je to zajímavý. Líbí se mi, že ta linka je udělaná pouze stíny. Tady pod tím obočím vidím ten les, vypadá hrozně hezky. Krásně to i ladí s barvou očí. To je bomba. Jako, ale hele, to nemá vůbec smysl ani komentovat, prostě já vím, že ona je strašně šikovná. Tohle to je paráda, ta modrá, ta zelená, fialovo-růžový, nebo to jsou spíš růžový, linky tam. Ta preciznost, ten blending, wow. A ta řasy jsou taky bombový. Na mě už má takový to až moc rozcuchaný, ale tady to sedí úplně perfektně. Líbí se mi ta růžová linka ve vnitřku oka. Tohle je bomba. Péťu znám, tuhletu, že tady mi slečna píše, že ji možná znám ji moc dobře. Ona je nádherná, strašně krásná ženská a je hrozně závidím ty plný rty, protože to je paráda. No, tady dala právě průchod těm rtům, že pořádně zvýrazně, to všichni vidějí pěkně, krásná ostrá linka. Tady moc ty odstíny, jakoby obočí takhle řešit nebudu, protože tady je vidět, že je použitý nějaký filtr, nějaký zesvětlení, protože ty vlasy i tady má takový našedlý, jo, takže to je dost možný, že to je tím filtrem, protože tady můžete vidět, že tady má úplně černý vlasy, jo. Ale to je nádhera. Krásný líčení. Takový to prostě klasika, kterou nikdy nic neskazíte. Jo, hrozně se mi to líbí. Jo, Lenka Lul, no to znám moc dobře. Občas jsem na ní narazila právě na Instagram. Chvíli jsem ji i sledovala, ale pak jsem ji sledovat přestala. A to z toho důvodu, že mi hrozně vadilo, když jako při těch Insta videí, tak ona se tam tváří furt stejně takové jako... Jo, že tam není žádná emoce v tom, což jakoby chápu, že ona jako nevyčítám to, ale že prostě chvílema mi to už jako vadilo, že furt ten samý jakoby stejný výraz. Jo, ale ona ta líčení má fakt krásný, tady to se mi hrozně líbí, to modrý líčení, modrobílý. Jo, líbí se mi, jak to vůbec pojala celou tu fotku. No, jenže to je taky nádherná. Tady to se mi strašně líbí. Tohleto období, kdy ona měla ty krátký, tmavě hnědý vlasy, nebo takový hnědozrz. Tak to jí strašně slušelo. A s tou mikinou, to jsem viděla právě nějakou její fotku, já jsem z toho byla úplně unešena, jak jí to tam strašně sluší. Jo, že to je najednou taky trošičku jiný, jo, že zkusila něco jiného, nebo takhle to na ně působilo. A vypadalo to fakt super, ta mikina je boží. Jo. Ale ona je hrozně nádherná, já ji sleduju už nějakou dobu. Mě baví, jak mluví, si nemůžu pomoct, mě hrozně baví, jak mluví. Jo, jakoby spisovně, teda já si myslím, že mluví spisovně, konec konců furt je to Slovenka, takže pokud nemluví spisovně, tak se omlouvám, ale jako na mě to tak působí. No a tady to je pecka, tohleto. Oranžová, žlutá, zelená. V kombinaci s těmi červenými rty se mi to líbí. To vypadá hodně dobře. I líbí se mi taky, jak je ta fotka pojata. Tohleto líčení se mi líbí, jenom ta rtěnka na mě nepůsobí moc dobře, ale je mi jasný, že tady šlo o to vytvořit nějaký crazy líčení.
Jo, ona má, jo, aha, teď už to vidím. Já nemám čočky teďko, takže trošičku už hůř vidím i na ten notebook, což je hodně velký špatný. Ale teď, když se přiblížím, jo, tak ona má tu samou barvu, co má na rtech, má i na spodku oka. No tak to vypadá, ale hodně dobře teda. Jo, ona to má i nahoře. Ty blondy slušily. A ta hnědá jí sluší prostě víc, no. Jo, tady ještě měla černý vlasy. Tady mi hrozně připomíná Huda. Huda Beauty. Huda katan. No prostě Huda Beauty. Tady mi hrozně připomíná. Jo, hrozně jí závidím to v obočí. Má nádherný oči, nádherný obočí, nádherný celý obličej. No ale fakt, že ta hnědá jí sedne víc. No tak to bylo takový hodně krátký video, spíš na takový jako rozbití ty ne nudy, ale pro někoho nudy toho hodnocení líčení. Jo, že ne každý na to chce koukat. A tak třeba tohle to pro něj bylo zajímavější. Vy mi dejte určitě vědět, kdybyste chtěli tenhle ten typ videí, kdy budu hodnotit líčení influencerek. Nebude to z důvodu, hele, prostě chci jim vlíct do zadku, nebo chci se na nich zviditelnit, nebo chci je skritizovat, protože naprosto příšerně, ale šíleně nenávidím. To ne. Ale prostě udělat takhle zajímavější, že třeba tři klasická hodnocení líčení budu dělat takováhle, tak mě musíte sledovat na Instagramu a posílat hodně fotek, jo? Kohokoliv, koho rádi sledujete a vaše jeho líčení vám přijde třeba zajímavý, nebo si nevíte jistě, nebo prostě chcete znát můj názor na to. Takže posílat a tak. Já se s vámi loučím, těším se na vás u dalšího videa samozřejmě, nebo zapomeňte mě sledovat tady, nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, nezapomeňte mě sledovat na Instagramu terberfoto, protože bacha, já jsem se fakt teďko rozjela. Byla jsem líčit právě Teresku z pepinění, točila jsem vlog, ale ten vlog asi nejspíš nevyjde, protože ten se mi fakt nepodařilo, protože jsem fakt zapomínala natáčet. Ale hrozně, ale tím jsem si to zase všechno užila, že s nima jsem se den předtím trošičku vykalala, bylo to velice, velice zajímavé. No a to jsem to zase zakecala. Každopádně, já jsem myslím, že u Terky bude i video na buď to Lifemore.cz nebo na pipinění. Teď se nejsem jistá možná na Lifemore, protože jsem to natáčela. No tam, pokud se na to jejich video kouknete, tak vlastně ten moment, kdy Terku vede její strejda, jo, jakoby k těm, jakoby k Baluovi. Asi Balu byl ještě za ní. No ale prostě už jakoby vedl, tak já jsem fotila a natáčela jsem fakt zároveň, takže to chudáci budou mít ty záběry trošičku roztřesený, protože já jsem i dávala pozor, abych nespadla do bazénu, protože tam se fakt šlo těsně kolem bazénu. No a budou tam velice zajímavé i záběry určitě. Tak to jsem zase odběhla od tématu úplně zase někam jinam, to jsem celá já, každopádně já už jiná nebudu. Loučím se tedy s vámi, díky, že jste sledovali tohleto poměrně krátké video, ale doufám, že vás i přesto bavilo. Sledujte mě na Instagramu, to jsem vlastně říkala. No a já se s vámi uvidím u dalšího videa. Já se jdu zatím dát teďko před tréninkem. Chtěla jsem původně cvičit před natáčením, ale to se mi nepovedlo, protože jsem hrála za Klínače. Tak jo, čau.